Nazdar. Doba je taková, že si člověk nestíhá zajít ani k holiči. Ale musíme myslet na budoucnost, na to, co přijde, na to, co bude the next big thing. Přesně o tom bude naše konference. Dozvíš se na ní o budoucnosti peněz, o budoucnosti aut, o budoucnosti medicíny a tak nějak o budoucnosti celého světa. Kdy? 11.11. V kolik? V 9.30. A kde? No v téhle době bohužel online, nebo bohužel prostě online. Takže se na tebe těšíme 11.11. v 9.30 na naší konferenci. The next big thing je tady.